No, zdravím vás u dalšího pártu, myslím, že už lepšího. Dneska to lidé na to YouTube jako facky kreténům. Minule jsme skončili vlastně s tím, že jsme doplnili všechny, že jsme dali všechny věci pro zelený a nyní teda bychom měli začít teda ostatní. Takže začneme u šedých, ale máme u nich malý respekt, takže to uděláme tak, že pojedeme k zeleným, kde máme vysoký respekt, pár jich tam zabijeme a budeme makat pro šedý. Tak jo, říkám, proč to tam házím tak na tu YouTube, to je z jednoho prostého důvodu. Je tady sakramentský dobrý upload, a takže já nahodím video, ale je za 5 minut nahraný na YouTube, to je prostě neskutečný. Doba mi to trvá třeba, nevím, hodinu a půl, protože tak to video je velký a tady prostě za 5 minut to mám nahraný, což je pro mě něco neskutečného. Jo, to je jako opravdu rychlejší upload než Dauland. Tak, tady jich pak postřílíme. Když to děláte takhle face to face, co se jakoby, myslím to, jakože to nezajíždíte autem, tak ta reputace klesá nebo se navyšuje daleko rychleji, než to teda přijíždíte autem, což nemělo se nějak zdržovat, jo. Potřebujeme u těch zelených, u těch šedých větší reputace, aby se mohli dělat žlutý úkoly, což je právě teď. Takže se vrátíme třeba, nevím, u sanitky ne, protože mi to tam nechtěl jít. Vrátíme se do toho naše auta, budeme makat teda šedým. No. Tak. Pane Romeo, doveďte mě prosím k šedým. Mu gengu. Tak. Když to tak pomalý auto, ale když se rozjede, tak je dobrý, ale to je z začátku strašně pomalý. Žlutá šipka. No, každopádně jdeme dobře. Předem ho. Sorry. Já nemůžu zabíjet moc, protože tady jsou už ty širý a když jich zabiju, když jich zabiju moc, tak se můžu vrátit, což nechci v tomhle případě, že jo. Zbytečná zdržovačka. Proč se taky nahrávám takhle, protože já jsem nikdy neudělal všechny questy v každém městě. Jako malý jsem si prostě vždycky udělal jsem si 2 miliony nebo milion tehdo, sebral jsem si jich svých. 5 švestek, no v případě ten milion, a žil jsem do druhého města, jo. Takže nikdy jsem neudělal jakoby všechny úkoly, takže mi to i docela zajímá. A vlastně, jak jsem teď zjistil, po několika letech, že jo, že ty úkoly na sebe navazujou. To znamená, vy pomůžete jednomu gengu, a druhý geng to se vlastně snaží to zase zkazit, takže to je docela fajn, že to je, že na sebe jakoby navazuje, to je dobrý. Takže začíná se zkoumat nějaký malý gang, juté, muté, chuchu, mete, nevadí. Prostě máme kšeft, máme dva mega, to je strašně moc, tyjo. Si můžeme koupit do toho auta úplně všechny věci. Bombu, kulomety, totálně všechno. Tak, teď oranžovou šipku, já jsem teď se docela seklou, myslím. Jsem se divil, proč mi uhní kokot. Proč mi nebliká, protože mi zůstala blikat. Vlastně, když si dostanu, vezmu úkol, tak ta blikající šipka zmizí. To se začne pálit do očí, nechci si pomoct. Takže někam takhle dolů, takže čekám nějakou odbočku. Doprava, přesně tuhle. To vezmu s kratkou. Se šedej, uhni. Přeskoč mi, no, taky mě přeskoč. Štěstí, že makám teď pro šéfa, jenom bych ti sim, ty hajzlík. Ale stejný auto, jak já, půzno. Takže dolů. Když se ztratíte, tak je, tak když nejdete autobus, tak nejdete přesně střed města. On jezdí jenom u toho středu a jezdí do všech sekcí, ať je to, jako by do všech gangů. Takže když se ztratíte, tak snažit se najít autobus, tak najdete autobus, tak se relativně dostanete už všude. Jsme jakoby fakt v tom centru. Jsme mohli vidět autobus před chodičkou a no my musíme zmlátit toho šaška, že jo, jsem říkal.
mi nám prozradil nějaký information, ale já jsem se právě naštval. Já bych něco rychlejší. Jík a nestřílej mi do mýho auta. Sorry. Každopádně jedeme dobře. Dobře, já. Sakra, jsem to zkazil. Tak, musím ho zmlátit. Hezle. Klidně se tvrdáku. Tak, máš to. Takhle by to mělo vypadat, že jo? Řekne informace a stejně ho zabijeme. Takže teď se ukradním v jižních docích auto YouTube. A dál jsem to nestihl. Problém je, že když se nestihnete přečíst úkol a nemáte třeba žádnou šipku zrovna, že třeba musíte ukrát třeba nějaký daný auto. Nebo nějakýho typu. To jste docela v prčicích a ten úkol si můžete to prodloužit. Takže od teďka to se budu snažit číst, protože jako fakt nevím, co se bude dít. Máme to někde tady dole. Takže to zkusíme obět. Co to bude nějaká půjčka? Mějte něco doprava a něco dolů potřebuju. No tam to zrovna ne. Sorry. Tady. Ne, prostě musím do ní namourat. Jinak ještě. Co pak to je? To autíčko? Nehraň mi do něj nestřílej, prosím tě. Vedle. Jsem Matrix Man. Nebyl na to sranda, že? Tady, jo, dobře. Easy Rider, dobře. Takže pomalinku. Máme jít do bordelu. Ty telefony mi tady strašně připomínají film Matrix. Jak zvoněj? Jak telefony s tou prací. Tak mi připomínají strašně Matrix prostě. Nemůžu si pomoct. Ale prostě, když se tím zamyslíte, tak mám pravdu. Tak řekněte, že ne. Bordel byl někde ještě dolejc. Kde? Tady? Co ty vůbec ten blbý jutrák si byl myslel, že ho přejistil jeho řidič? To je sranda. Teď přivez jeho auto, to je si chtěl docela rady, co se tam bude rozhodnout. Dobře. Já se nesmím moc bourat, anebo nesmím. A nebo nesmím to zničit, jenom z toho, ale asi bohrat můžu, protože už mám zničený svůj. To je co dlouhý. Už jsme skoro tady. Tady máme to sídlo za jednou někde, ne? Čím štěstí potkám vlak, ne? Musím tady odbočit, aby to někde bylo. Asi zkrátka. Nebo taky ne. O je, už se vejdu. Sorry. Tak ne, já musím se tam vejdu. Tak nic no, tak to objedem. Se rád dělám, myslel jsem, že se to ulehčí. Neulehčí. No, to už nebylo sídlo zajíbat svůj tohle. Tady je vstup. Tady dolů. Kurýry. My se s naším přítelem popovídáme. Pokaz dorazil. Máme, co jsme chtěli, vem našeho přítele, když jim do kuba košmu, jak se cítí. Vůrák v drtičce. Takže do drtičky s ním. Tak teda nechápu, co se od něho dozvěděli a proč ho chtějí jakoby zase zabít. No jako, samozřejmě, já jsem to samý všetl, neříkám, že ne. Ale proč jako do drtičky, když jsem chtěli takhle pokecat pěkně. Proč ho nezabili rovnou, ježišmarja, pojence, jak je to teď nepotřebuji. Budu rád, když tady tu misi neudělám. Už tam budem. Předpěle ten dok, kde jsme zničili... Kde jsme zničili...
ty taxíky a tak dále, jo, je to ono. Ať ukáže, co tam má věci, vole. Jak recyklovat svůj odpad. Dobře, já konstruám své auto. Paráda. No, můžeme pokračovat. Po další úkos můžeme zajít. Máme respekt na to? Máme na to respekt, takže rovnou jdeme po další úkol. Chvíličku, tam snad budeme čtvrtým fárem. Je, už tady bliká, žlutě, bliká. Ukazuje, že jsme blízko. Sakra, tady je zeď. Sakra, já myslím, že to přeletu. Jsem dal ten podělaný pot. Mě zabije zajebat se to. To je smrt. Myslím, to prodlužovalo. Žlutý, žlutý, žlutý. Pardon, druhý. Tárček, pešky. Na to riskovat nebudu. Mám tu čtě na hraně, že stačí zabít jednou zajebat se a... Ah! Je! Vezmu tady autíčko. Samozřejmě, jak teda. S alarmem. Mě třeba zajímavé, že když třeba budete kolem policajtů s tím alarmem, jako třeba teď, jo? Tak se jakoby nic nestane. Je zajímavé, že třeba ty policajtů nevídou a nejdou po vás. Což je takový, nevím, jestli nedodělaný, ale proč ten alarm je jako možná by nepřijímal jenom život hráče. Pak. Máme tu dva telefony, jasně, parádička. To je tam úkol 4 nebo 2? Po 3? Netuším. A nevím, kolik jich stihnem. Na jeden part. Tam, když říkal 4 party, tak vím moc, ne? Velký bankovní job. Hej, jako nejsem, tady potřebuji nějaký peníze, abych mohl vyplatit policajty. Dodávka třetí světové banky projíždí městem, ukradní ji. Dobře. Byl asi zajímavý kšeft. Dodávka třetí světové banky. To budou asi pořádný many. A jdeme. Takže nebudu muset zabíjet ty zelený, protože teď jako mě nemají rádi jenom modří. Mě nemuseli mít rádi už dva genky, což je docela průser. Škoda, že tam byly ty policie. Já bych se. Takže teď hledáme dodávku. Tam jako si možná matně pamatuju. Oni říkají totiž policie, tak jsem se vždycky lepil. Ale nevím to jistě. Řekneme na to. Přesvědčíme se. Sorry. Jsme blízko. To pomalý rozhaz. Sákara. Bez komentáře. Bez komentáře. A už je někde tady. To je dobrá písnička. Tady někde bude. Že se mi ta šipka. Takhle dat by se mi nechtělo. Tak se přepadává. Jo, je tam policajt, já jsem si to myslel. Sbírej ze mé dluny, potom dostaneš nějakou práci. Tady nevím, to jsem ještě nepochopil, k čemu to je, ty znaky GTA. Tam máte ty GTA 2, tak to jsem do teďka nepochopil, k čemu to je, jestli někdo ví, pokud to hodně. Tak, to bude zase takový kolos. Jo, nekrať auto. Takže nevím vůbec, k čemu to je, ty značky GTA. No, je to, asi je to něco důležitého, co docela pomáhá, ale nevím co. Nepocítil jsem nějaký extra rozdíl, když jsem to jakoby sbíral.
myslím, že by někdo věděl. Určitě řekli. Jsme nějak nahoru tady. Alojislovci, autobusová zastávka, takže jsme ve středě. Se nestratíme. Takže nějak mírně doprava potom, jo. Když ta banka bude někde... Když ta banka bude někde buď tady, anebo dole. Nebo dole. Musím to... Sorry. Musím to obět zpátky. Budu tady. Sem. Strašně pomalý auto. Strašně. No a teď nevím. Musím si nějak obět. Já jsem se dostat do banky, tady to je zajbacký. Takže jak to ještě vůbec potřebuju? Asi. Když nevím, jestli jste měl nějakou cestu. A jak bance by měla být nějaká přestupová cesta? Bance by ne přes gangsterské území. Takže nějak tudy by se měly jet. Lepší nebo lepší. Ještě za chvilku budem. Co to je? Jdu vědět za trup. Tak chodem. Tak ještě nejdem do banky. Tak očekává tvůj dodávku, tak jdu dopad. Dobře, dobře. Už jsme někde blízko. No, tenhle je akorát zpátky. Třeba. Mám dodávku peněz a ještě dva někdy v tom. Zajebacký. Chuligán. Toto je takovej ten, tohle to má být jakoby kamion, akorát je to strašně špatně nakreslený. To vypadá jak hrozně hnusný auto, ale normálně tam má přívěs. A má tam můžete něco napíchnout. Ale prostě je to jako mi nákladňák kamion, ale je to strašně hovacky namalovaný, že jsem na to přišel až jakoby hodně moc. Náhodou a hodně moc pozdě. Ale má to jít tak kamion. Tady to, přesně. Bloudím městem. A ty Z-ka mají strašně dlouhý úkoly. Oni nemají náročný víceméně. Ale mají strašně dlouhý. Šílený. Tady je banka. Věřil jsem správnost, třetí světý banka by bylo v pořádku. Oký pěkný den. Oh, děkuji. Je zvukovřík. A je. Vrát se zpátky do bankovní dodávky. Jdeme tu dodávku s tím rychle pryč, no rychle s tady tím asi ne. Sakra. Rychle pryč, myslím, že musím do toho savehouse. Myslím, že jo, ty, musím do savehouse. Jsme blízko vzoučko. Nahoru. Nic. Sorry, tam to běhli. A teď nevím kudy, ale... Nevím kudy teď. Co se musím vrátit. A to vezmu takhle horem a uvidím. Sanitka už pro ně jede. To je boží, no, když tady třeba hoří auto, tak prostě přijede hasičský vůz. Když někdo mrtvý, prostě přijede záchranka. To je boží, no. Já už vím, kam musím. Už mi to došlo. Do té jejich arény. A jenom to tam takhle zaparkuju. Finito. Něco složitého.
Ale jako fakt jako zdlouhavý, jako. Co si budeme povídat. Umtám s tím. Nejdi dola do životního přítele, teď pacu. Mějí ty peníze k vyplacení policie. Aha, to ještě není konec. Říkám, že to je strašně dlouhý. To u těch zelených, tam jsou samý výbušniny, co mikrováky. To je to samý jižní. Tak jsem zrovna, co bude u těch modrých teda. Třeba samý vražděn. Takový. Tak tady tam přijde někde bude. Samozřejmě, on bude vnitř. Tak se k němu dostanu. Oni strašná s kamionem, proč? Tudy. Jsem to autem. No, tady je. Frajer. Vezmi si ten balík policajtu s našimi díky. Low. Tak jo. A jdem. Takže teď jdeme k policajtu. Což není moc dobrý nápad. Jde jako gangster, jel k policajtu. Tak sám dobrovolně. Je to někde tam nahoře. Tady to vede dolů, takže je to nahoře zpátky. Hop. Takže to už jsem nějak celý oběd, ne? Tudy? Že bych to vzal. Já tak jako netuším. Tady, tak to vezmu přes tuhle tu ulici. A já hodně cítím. Tudy má. Jak nic neudělá. To je bude. Jeho cena šleptu. Já myslím, že tam mají být prachy pro ty policajty. A on jim tam dal bombu. Tak asi to není doživotní přítel, možná proto to tam bylo, jakože pro srandu. Že asi právě někdo ztratil doživotního přítele. Možná si už dlouho žít nebude. A v tom balíku měl být prachy a ne bomba. Asi nás jakoby zradil, no. Za to asi zaplatí. Vidíme, než už sám nic. Bum. Skvěle, kdo je tato ukázka. Já jsem to nestihl. Je, ale tohle to chci. Ježiš. Jo, svatbus. To je paráda. Je strašně pomalý, ale co vydrží. Je to taková rychlá dodávka, co si budem povídat. Ale vypnu to houkání, to je strašně. Takže žlutý, samozřejmě. Ještě uděláme nějaký úkol. Asi špatný. Takový nemotorný vozidlo. Mně se líbí ještě potom to FBI vozidlo. To je takový něco jako... Je to rychlý jak policejní. A ještě to hodně vydrží relativně. To je docela fajn. Tohle to je pomalý, ale vydrží to hodně. A má radši rychlost než teda vydrž. Co ani s ním nedá ujet nikomu, tyjo. Strašně. Myslím si, že jdu dobře. Jako určitě jdu dobře, ale jestli jako jdu správný směrem. Já jsem zabíjel ty. Živ. Vystoupím a jdu pěšku. Musím. Tudy vlastně musím, že jo. Tady to bylo. Jo, jdu dobře. Uděláme ještě úkol. Jeden a si to končíme a příště to děláme. Vyklízejí ty cvoky. Tady tady ovláci, které zase mají vody a tak už bude všechno. A to bude jednoduchá, nejdřív potřebuješ speciální vládskou demenci. Ty, kdo vytvářel tady tu hru, tak byl
postižen demencí. Co to kurva je? Třeba demencí. Já už jsem si snížil reputaci u smajlíků, u těch nuláce, to říká. Tak já jsem zatkoval, ale ono počal na druhou stranu. No, ten svobu se dobrý. Ale to jsem taky nepochopil, že když vás pronásleduje ten svobu, tak je stejně rychlej jako vy, myslím. Jsem to dobře, jsem to dobře pamatuju. Ale nechci kecat. A přitom takhle rychleji jako byl jako fakt být nemá. Že to bylo neskryptovaný. Asi. Tam stojí pěkně. Ty by šli. Škoda, že není time. Ty vole, už umíš to 4 miliony, ty jo. To je celá luxus. Jsem ještě nikdy neměl takhle v tomhle městě. Myslím, že v tom druhém třeba 3 a pak 5 nebo 10, no, nebo v tom druhém 5 a... Zloba se postará, moši. Tak. Tu třeba tady to autíčko. Vždycky tady je plán, vem dementy do bomb shopu a na to půjdu puštím, no. Tak vrať zeminou demenci, loupím do garáže a vystřel je na oběžnou dráhu, lol. Tak jo, no. Že jenom jít do toho servisu a dát tam bombu. Easy. A vrátit se. Ten servis je někde tady.